přišla zkáza. Teď jsem přišel udělat pořádek sem. Víte vy vůbec, po kom je pojmenováno naše muzeum? Jan Amos Komenský. Jan Amos Komenský, ale který? Jsem tady, abych napravil historicky vžitý komenologický omyl. A to nemyslíme perodiště. Ve skutečnosti jsme totiž byli tři bratři. Jan Amos Komenský Brodský, Jan Amos Komenský Nivnický a Jan Amos Komenský Bánus. Ne, vážně, snad si nemyslíte, že takové rozsáhlé dílo napsal jeden člověk. My jsme na to byli tři. Jak by bylo možné, abych zároveň reformoval anglické školství, s Kristýnou královnou švédskou spřádal vojenskou invazi do zemí koruny české a vlešně dopisoval vše nápravu. To jste si museli všimnout, že mé dílo přece není konzistentní jako celek. Já hledám a hlásám mír na srdce, život na ruči boží, však ve vše nápravě na straně 238. píšu, se zbrojnic udělejte bibliotek. A ti dva osly vymalovali vojenskou mapu Moravy a plánovali mírovou vojenskou invazi do Čech. A navíc bratr Bánovský se nechává vydržovat od Dechéra, největšího zbrojního průmyslníka Holandánska. Vždyť z toho by se jeden zvlásnil. A ty naprosto odlišné cíle a povolání. Kněz, filozof a učitel v jedné osobě. Já volám, obraťte se k Bohu a najděte ráj. Nimíčan by ten všechno řešil už ve školní lavici a filozof z Bánova si dokázal s lahví vína odporovat sám. A ten rozsah díla, to bych musel být grafoman a psát i ve spánku. Kdybyste někdo zkusil naše společné dílo jenom obsat, tak byste to za jeden život nestihl. Dneska mi to škrábali brkem i ghostem ve svítu lampy. Svíčka se neosvědčila. Já jsem poctivě zálohoval vlešně pod prkna, jak to dopadlo. A do toho pořád i dopisy a poselství. Přijedná věda mír, sestav slovník, reformuj školství, pokří dítě, okopej vinici, nauč nás latinsky, přinese Stefa brambory. Byli jsme tři bratři. Proto i tři manželky. Moje milá Magdalénka a drahé švagrové Jana Dorotka a těch dětí. A taky další důkazem je přece moje podoba. Jsou to tři naprosto různé tváře, vy se toho pořád divíte. Mě portretoval Juri Hovenc, bratra náš společný kamarád Vašek jako holar. A nejstaršího bratra vymaloval Rembrandt. V tu dobu už vypadal bratr hůř než Rembrandt a vy tady pořád bádáte a před dvěmi roky jste objevili Ameriku. Ano, podobizna starého muže od Rembrandta je opravdu Komenský. Byl jsem u toho bratra portretoval, já vázal mistrový štětec v jeho třasem z tížené ruce. A fertik. A jestli vás napadlo, že kněz, filozof a učitel je málo, tak s astronomií, fyzikou, matematikou, alchymií a divadelní vědou nám pomáhli bratránci, ale to si povíme příště. Děkuji.